Ahoj, vítám vás všechny u dnešního videa a dnešní video bude povídací a bude na téma oblíbené seriály. Jak jistě, kdo sledujete Facebook, tak víte, já tam občas píšu nějaký tipy třeba na seriály, který jsem nově začala sledovat, nebo občas se tam popovídáme i o nějakých třeba posledních aktualitách ze seriálů. No a protože občas mě přijdou nějaký tipy nebo nějaký otázky na to, že byste chtěli nějaký další tip na seriály nebo co vlastně sleduji a podobně, tak jsem se rozhodla, že natočím video, kde vám to všechno tak nějak shrnu, kde vám ke všemu něco řeknu a kde vám povykládám o svých nejoblíbenějších seriálech. Takhle jsem si to popsala. Vidíte, že jsem popsala úplně celou stránku. Snažila jsem se na žádný nezapomenout, koukala jsem do všech zdrojů, ze kterých koukám na seriály a podobně. Tak jestli opravdu mám všechno. A já hlavně musím hned na úvod upozornit, že si budete za chvilku říkat, že jsem vážně blázen, protože se přiznám bez mučení, že jsem seriálový maniak a seriály sleduju hrozně, hrozně ráda. Sleduju jich opravdu hodně, vždycky po večeru, když se vrátím třeba ze školy unavená nebo když jsem nemocná a podobně, tak prostě lehnu k počítači a sleduju seriály. Takže opravdu mám jich odkoukaných hodně a jen tak prostě si pro zábavu třeba usnídám několikrát, když nevím, jako co dělat na počítači nebo na internetu není nic novýho, tak si pustím jeden díl seriálu a takhle já sleduju seriály. Takže opravdu jich sleduju hodně a já, když vidíte, jak je to celá stránka, když jsem počítala všechny i takový ty, jako třeba, co sleduju víceméně namátkově, tak jsem došla k nějakým skoro 20 seriálům. Ono, když si to vemete, tak ono to je docela dost, 20 seriálů. A opravdu v tomhle teda jsem ujetá a seriály mám celkově i radši než filmy, takže opravdu je sleduju ráda a hodně. Tak a pustíme se do toho. Já jsem si teda rozdělila ty seriály tak jakoby na tři kategorie. Jednou z nich je fantasy, druhý z nich je kategorie z holčičích seriálů nebo seriálů spíš určených pro dívky. A třetí kategorie jsou takový akčnější seriály nebo takový jako trochu jiný žánr od toho odkloněný od toho klasického fantasy. Pak tady mám jenom vyjmenovaných pár, který sleduju spíš namátkové nebo který jsem sledovala dřív. Tak. Pustíme se do toho. Takže první kategorie fantasy. Seriál, který mám z této kategorie asi skoro bych řekla nejradši, který si nemůžu nechat ujít, nejnovější díl a podobně, je seriál Grimm. Určitě znáte, kdo koukáte občas třeba na televizi nebo sledujete televizi Prima Cool, tak určitě vám to neuniklo. Já i díky tomuhle jsem ten seriál začala sledovat, protože jsem tenkrát nějak byla zvědavá, prostě když to ukazovali, že to bude jako novinka. Tak jsem se koukla na ten první díl, na ten pilotní, který se jmenuje Červená karkulka, nebo je prostě o červené karkulce. Mě to opravdu tak dostalo, že jsem pak každý týden čekala na nový díl na Primě Cool. Pak teda, když skončila první řada a půlka myslím, druhej běžela, tak pak jsem si to zbytek dokoukávala na internetu. No a dneska už sleduju třetí řadu, která teďka běží. Momentálně teda je ta seriálová pauza, což musím říct, že ty seriálové pauzy mě hrozně štvou, protože když koukám na oblíbený seriál, nejlepší zrovna díl třeba, nebo opravdu napětí, tak oni pak dají třeba měsíc pauzu, což mě vždycky dokáže naštvat. Každopádně ten seriál teďka má v půlce třetí řady tu pauzu. Ale úplně opravdu nejlepší. Seriál pojednává o tom, že hlavní hrdina jakoby vidí pravou tvář ostatních lidí, kteří jsou jakoby pohádkový postavy. Jsou to přetvořené pohádky. A úplně takovým jako do dnešního světa, takovým jiným způsobem, opravdu hrozně hezký a luxusní prostě, já se o to vždycky pobavím, hlavně můj oblíbenec je Monroe, jedna z hlavních postav, takže sleduju pravidelně díl od dílu, jak vysílají v USA, tak vždycky potom online koukám na to, co se děje novýho. Takže seriál Grimm. Pak tady mám několik seriálů o upírech, který dřív hodně patřily mezi moje oblíbence. Každopádně ty seriály sleduju dál a je to seriál Upíří deníky nebo The Vampire Diaries. Tuším, že teďka pátá nebo šestá řada. A seriál The Originals, který jakoby se od toho seriálu Upíří deníky oddělil a teďka dávají zvlášť, takže tyhle ty oba dva sleduju. Upíří deníky, čím vyšší řada, tím méně baví. A naopak teďka teda víc koukám na ty The Originals, který mě baví o něco víc. Ale jinak jsou to upíří seriály a jako já ty upíří, to je taková srdcová záležitost trochu, takže na ně koukám dál. Pak tady je o upírech seriál True Blood. Neboli Pravá krev, ten seriál občas vysílá. Já opravdu nevím, jak to z televizi, protože já televizi vůbec nepouštím. Každopádně vím, že byl vysílaný na ČT2
Je to teda seriál trošku jiný upírský, než jsou třeba ty upíří deníky. Tady ten seriál je úplně takový jakoby syrovej, takový jako úplně jako zatímco ty ostatní jsou taková romantiárna, kde jako takový jemný, něžný, nebo jako jo, občas tam ta krev je, když to je v upírech, ale není to nějaký drastický, tak tady ten seriál True Blood je prostě drastiárna, kde je samá krev a samý sex a drogy a prostě podobné věci, takže zprostiárny a takový. Takže tady ten seriál opravdu je takový trochu jiný o upírech, ale já právě díky tomu, že takovejhle, jaký je a bez nějakých jako náhražek nebo bez nějakého toho, tak pro toho mám ráda. Takže seriál True Blood, i když musím říct, že čím vyšší řada, tím pro mě jako zase ztrácí na kvalitě a snad teďka ta šestá běžela, tuším nebo pátá. Poslední řada teďka by se měla točit, takže už se to snad uzavře a bude to jakoby definitivní. Tak, pak tady mám ještě jeden upíří seriál a to je teďka novej, to je seriál Drákula, kde hlavního hrdinu hraje Jonathan Majers, kterýho můžete znát z Tudorovců. Já toho herce mám hrozně ráda, takže už kvůli němu jsem na ten seriál začala koukat. Je to Drákula úplně jiný, než byste čekali, je to z Anglie, tuším, je to jakoby v minulosti točený a je to jakoby víc než o upírech, je to jako o průmyslové revoluci nebo prostě o této době, kdy jako vznikají nějaký takový ty vynálezy, on tam myslím řeší elektřinu, takže je to takový jako na způsob trochu jiného seriálu a musím ale říct, že to je docela pěkný, sice ty upíři tam nejsou jakoby ta hlavní primární podstata toho seriálu, ale je to hrozně hezký a hlavně už ten herec sám o sobě prostě zapříčiní prostě, že to budu sledovat, protože mám toho herce hrozně ráda, takže to je seriál Drákula. No a pak tady mám ještě další seriál z fantasy, jeden úplně z mých nejoblíbenějších seriálů, který mě opravdu dostal snad ze všech nejvíc, je seriál The Secret Circle, což je o čarodějích. Je to na knižní předlohu L.A. James, tuším, nebo že tak nějak se jmenuje, je to spisovatelka, co napsala upíří, L.J. Smith, ježišmarja, jsem úplně zblblá. Je to od ty stejné autorky, co jsou upíří deníky, ono se to těch předloh teda moc nedrží, ale tady ten seriál o těch čarodějích mě hodně bavil, tady, bohužel je teda jenom jedna řada, protože další se točit nezačala, ale opravdu je to pěkný, fakt se mě to líbilo jako jeden ze seriálů, který se mě líbil asi ze všech nejvíc a hlavně tam jsou zase hezký herci, takže když tam je prostě hezký herec, tak to už je u mě tak jako na půl úspěch, že se na to budu koukat, takže ten seriál se mě hrozně líbil. Pak tady je pohádkový seriál a to je seriál Once Upon a Time, neboli Bylo nebylo, nebo tak se to myslím tuším jmenuje na Slovensku, u nás to zatím snad vysílaný nebylo. Hrozně hezký seriál pohádkový, ten vhodný i pro děti, tam opravdu jako nic takhle není. Krásný prostě takovej romantický příběh nebo pohádka, hlavní hrdina 10letý nebo 12letý kluk, takže to opravdu je jako vhodný i pro ty mladší, že to není žádný morbidní. Hlavní hrdinku hraje Jennifer Morrison, kterou můžete znát z Doktora House z prvních řad toho seriálu a teďka je tuším třetí řada a opět seriál, který má teďka pauzu a nějakou v březnu nebo tak nějak jako díl teďka by někdy měl zase vysílat další díly. Je tuším někde v půlce třetí řady, takže to je seriál Once Upon a Time. A pak tady mám poslední seriál z této kategorie a to je seriál Game of Thrones neboli Hra o trůny. Určitě jste už u mě na blogu četli nebo slyšeli, protože já jsem se začetla do knížek. Ty knížky jsou hrozně tlustá záležitost, to opravdu bychle, já teďka zrovna tu jednu knížku mám podloženou s ní foťák, jo? Je to opravdu takováhle knížka. Já jsem nejdřív viděla seriál, z začátku mě moc nebavil, pak jsem se do toho strašně zažrala, pak jsem se rozhodla, že si ty knížky přečtu a teďka čtu čtvrtý díl Hostinu pro vrány. Jsou to teda opravdu tlusté knížky, ale jestli máte rádi fantasy, tak vám to můžu doporučit, jak knížku, tak seriál. Seriál je víceméně totožný s knížkou, takže já už teda teďka vím, co bude dopředu, ale opravdu mě to baví, je to jakoby historický seriál a opět takové jako nebere se s ničím od servítky, zase se tam hodně vraždí, že jo, ale takový. Takže tolik teda asi k tomuhle seriálu, každopádně opravdu zábavný, bavil mě a baví mě dál a ty knížky taky, takže Hru o trůny můžu doporučit. No a jdeme na ty akční. Mám tady jako první American Horror Story, hororový seriál, ale zase se, jestli nemáte rádi horory, tak se nemusíte bát, není to zase nějako extra, že by to bylo strašidelný. Možná ta první řada,
Pak teda další, čím vyšší, teďka skončila třetí, má to vždycky jenom 10-12 dílů a teďka ta třetí řada už mě moc nebavila. Každopádně ty řady jsou na sebe nevázané, sice tam hrajou pořád stejný herci, ale vždycky je to jakoby o těch 10 dílů jiná série, jiný příběh. Takže první byl o strašidelném domě, druhá série byla o azylovém domě, o takové, jako co tam se děli podivnosti a třetí řada byla teďka o čarodějnicích. Takže každá řada trošku jiný děj, nebo ne trošku úplně jiný děj, ale se stejnýma hercema. Je to hodně vysoce oceňovaný seriál. Myslím, že tam byly i nějaký opravdu i zlatý globy nebo nějaký takovýhle ty ceny docela významný. Opravdu pěkný seriál, i když ta třetí řada už mě teďka moc nebavila. To se přiznám, že tam se toho moc nedělo, ale dokoukala jsem a určitě plánuju koukat i na další, takže pokud máte rádi horory, tak American Horror Story. Pak tady mám seriál, který teďka znova začal běžet, seriál The Walking Dead, neboli Živí mrtví, opět dávají, nebo dávali na Cool. Momentálně tuším, teďka nechci kecat, čtvrtá řada, že běží. Včera zrovna jsem viděla další díl, já se přiznám, že v těch řadách se ztrácím, protože jak to sleduju hodně, tak prostě fakt si nepamatuju, jestli tenhle má pátou řadu, čtvrtou, třetí a to. Prostě vždycky se podívám na Edna.cz a tam mě to vyjede, který seriál má teďka nový díl, takže asi takhle. Ale tuším, že je čtvrtá řada, opravdu o zombíkách seriál, úplně pecka. Je to natočený podle komiksu, což mě na tom přijde zajímavý, opravdu jako, že je to natočený seriál podle komiksu. Je to hrozně hezký, fakt mě to baví. Nevíte, co se tam prostě stane, kdy zas někdo umře, kdy někoho zombíci zabijou a podobně, jo. Takže opravdu, tohle mě baví. A je to jeden ze seriálů, který mě baví ze všech nejvíc a který musím vždycky vidět mezi prvníma. Takže seriál The Walking Dead. Pak tady mám seriál, který jsem dokoukala nedávno, a to je seriál Misfits z Metci. Je to něco na způsob hrdinů s tím, že mají zvláštní schopnosti, ale je to tak sprostý seriál a prostě tak vtipnej, nebo prostě mě opravdu baví, já se o něj vždycky zasměju, že prostě bezkonkurenční. Sranda, hlavní hrdinové mají různé schopnosti nadpřirozený a teď to tam proti sebe používá, je pořád tam taky někdo umírá a takový nehody se jim tam stávají pod mě, takže to mě hrozně baví. První dvě řady byly sice nejlepší ze všech, ale pak jak se začaly střídat ty herci, tak už to trošku ubralo na kvalitě, ale pořád mě to hrozně baví a vždycky se u toho zasměju. Takže seriál Misfits Metci opět, myslím, vysílala Prima Cool. Pak tady mám seriály o Sherlockovi, který jsem sledovala teďka, nebo sledovala jsem dva. Jeden z nich je minisérie Sherlock, která se jmenuje. Je to seriál nebo minisérie jenom se třema dílama, což je hrozná škoda, protože člověk se na to rok těší a pak za 3 týdny prostě to má zkouknutý. Každopádně můžu doporučit, opravdu jednoznačně můžu doporučit, myslím, že je to i vysoce hodnocený na CSFD, což já teda na to nedám, ale opravdu tohle myslím tam je hodně oblíbený, celkově je to oblíbený mezi lidma. Opravdu Sherlock přetransformovaný do dnešní doby, do dnešního Londýna, bezkonkurenční, je to tuším jeden díl má hodinu a půl, že to je delší než normální seriál a zase to má jenom ty 3 díly. Hlavní postavu, teď si nespomínu, jak se jmenuje ten herec, ale toho Johna Watsona hraje Martin Freeman, který ho můžete znát z Hobita, jako Bilbo Pytlíka, takže tam prostě je zaručený opravdu super seriál, hrozně se mě líbí, jednoznačně doporučuju. No a druhý Sherlock, který ho sleduju, je seriál Elementary, neboli U nás jak prosté, který dávali tuším, nebo dávají na Prima Love. U nás teda Lealaf nemám, takže tam to sledovat nemůžu. Každopádně zase další zábavný seriál, opět Sherlock přetransformovaný do dnešní doby a ještě s tou zvláštností, že tam není John Watson, ale je tam Joan Watsonová, kterou hraje Lucy Liu, takže je to opravdu trošku zase jiný a zábavný, vždycky každý díl vlastně zase jiný zločin, takže pořád je to jiný. Baví mě to, trošku jiný Sherlock zase a já celkově mám Sherlocka hrozně ráda i knížky od Artura Doyla, že jo, nebo to, takže tohleto opravdu Sherlock je můj oblíbenec a na to koukám hrozně ráda, takže to jsou tyhle ty. Pak tady mám seriály teda, který už skončily, takže jenom rychle řeknu Dexter, což je srdcovka, teďka končil 7. řadou, tuším, už definitivně, takže plánuju si to časem zase zkouknout všechno, ale hlavně musím dočíst knížky, protože ty mám rozečtený, 4 díly jsem četla, další 2 si musím přečíst.
seriál Útěk z vězení neboli Prison Break. Úplně to je u mě srdcová záležitost, protože určitě pamatujete ten boom, tuším v roce 2005, nebo kdy to bylo u těch zvězení, když to začali dávat na nově. Úplně nejlepší seriál, opravdu, že jo. První série v tom vězení, úplně bezkonkurenční pecka. Ten Wentworth Miller, jakoby Michael Scofield, úplně víte, ženský, že úplně nádherný chlap, na to se bezvadně koukalo. Pak další dvě řady už mě moc nebavily. Postupně mě bavili míň a míň, ale tou čtvrtou řadou, kterou teda u nás ani nevysílali, to vlastně uzavřeli a musím říct, že ten konec je teda více než smutný. Takže pokud jste neviděli, doporučuji kouknout na tu čtvrtou řadu, protože ono se to tam zase všechno jakoby vysvětluje a jak se to v té druhé, třetí zamotává, tak ve čtvrté se to zase rozmotává. A hlavně ten závěr prostě, ten vás úplně odrovná. Já jsem tomu nemohla uvěřit, brečela jsem u toho jak želva a možná pokud máte rádi Michaela Scofielda a nevěděli jste, tak to se radši ani nekoukejte. Takže to teda Útěk z vězení. No a pak ještě teda se mrknem na ty holčičí seriály oblíbený. Tady mám dva takový teďka hodně podobný, který sleduju současně, a to je seriál Revenge, který nadávají snad na Primě Love, u nás v češtině Pomsta. Tam jsem teda teprve teďka u druhé řady, protože to jsem začala koukat nedávno. A teprve jako postupně se dokoukávám, tuším, že u nás, že už je přístupná třetí řada, já teda jsem teďka na začátku druhé, takže k tomu se musím prokousat, ale hodně mě to baví a přijde mi to podobný se seriálem, který tady mám jako další, a to je Pretty Little Liars, neboli Malé roztomilé lhářky. Oboje je tak jako, že no, jako mě to přijde trošku podobný, taková podoba tam jako je tam ta pomsta u obojích a tak jako zamotává se to a podobně. Ten Revenge mě docela baví, ale Pretty Little Liars mě baví hodně víc. U nás tuším Malé roztomilé lhářky, nebo tak nějak se to jmenuje. Oni jsou i knížky, takže a každý se zase jmenuje nějak jinak, takže fakt to nevím, nejsem si jistá. Ale dávali to u nás už myslím taky. A jinak ten seriál teda, ten mě hrozně baví, musím říct, opravdu snad každá řada. Že je to jeden z mála seriálů, které mě bavily všechny řady a vlastně jak se teďka zase se to zamotalo, zase se tam někdo odhalil a podobně, tak tím prostě je to takový zajímavý. Takže seriál Malé roztomilé lhářky a pak tady mám takovou klasiku, a to je Sex ve městě a Gossip Girl. Sex ve městě nemusím snad víc říkat, to je prostě zábava, vždycky dávají na Primě Love. Na to teda koukám spíš nárazově, když to někde jako stihnu v televizi. Teďka jsem teda hodně dlouho neviděla, ale celkově jako ty čtyři baby, že jo, Samantha, Carrie, Miranda a Charlotte jsou úplně prostě peckovní seriál, plný módy, to samý Gossip Girl, taky prostě úžasná móda, ten teda už skončil, tuším, šestou sérií, teď si nejsem stále, nebo sedmou sérií. Takže tam ten konec byl taky zajímavý a hlavně ta móda, mám ráda herečku Blake Lively, takže teďka tady mě na mě hrozně svítí sluníčko, to se omlouvám, tady to zase světlo blbne. Takže kvůli tomu teda jako jsem tenhle ten seriál sledovala už jenom kvůli tomu, že tam byla ta móda, bylo takový pěkný, ale i ty intriky a všechno, takže seriál Gossip Girl, to mě taky bavilo. No a poslední tip ode mě je seriál Orange is the New Black. Neboli Oranžová je nová černá, který jsem zkoukala nedávno, během opravdu asi dvou dnů, ono to má 12 dílů nebo 13 dílů. Parádní seriál z prostředí věznice, ale ženské věznice. A to se tam opravdu tak zamotalo a zase zábavný opravdu, že jsem se u toho kolikrát lámala a je to jakoby o ženě, která je zavřená za bývalý pašování drog. Takže to je opravdu, je to sranda, prostě jak normální ženská, co musí si odsedět svůj trest z blbosti z mládí a to. Opravdu moc hezký, to vám doporučuji, to se mě hrozně líbilo. Jenom je ten problém, že u nás je tenhle seriál špatně dostupný a já i na několik dílů musela koukat s anglickýma titulkama, že jsem nesehnala prostě, že jsem nesehnala český. Takže to teda z tohohle důvodu to byl takový trochu problém, ale jinak opravdu seriál, který vám můžu doporučit. Jinak jako seriálu, co koukám třeba i na mátkově nebo nějaký jenom jako nárazově, tak je třeba House, který jsem dřív sama sledovala pravidelně ty první řady, ale ty poslední jsem třeba neviděla, a nebo Big Bang Theory sleduju občas nárazově, nebo mám je zkouknutých 6 řad, teďka musím dokouknout 7, nebo Hymim, když jsem viděla někde a podobně. Takže jako těch seriálů by se našlo i víc, ale teďka jsem vám opravdu řekla ty, který jsem sledovala víceméně, nebo víceméně, který jsem určitě sledovala pravidelně. No ono, když jsem to počítala, tak jsem se víceméně dostala skoro na nějakých 20 seriálů, což je docela dost, když si vezmete, že jako k tomu musím stíhat jako kupu dalších věcí. Takže tolik teda asi k té mojí seriálové mánii.
Doufám, že jsem vám třeba dala nějaký tip na seriál, který jste neznali, nebo který byste rádi viděli. Jinak já budu ráda, když mě dolů dáte i vaše tipy. Určitě uvítám další seriály, protože já to, na to koukám občas jak na běžícím páse, když dokoukám, tak nevím, na co zase rozkoukat. Takže dole uvítám vaše tipy. No a to by bylo pro dnešek asi všechno. Myslím, že jsem kecala docela dlouho. Tak, řekla jste nám všechno důležité, když tak opravdu uvítám ty vaše tipy a nebo mě řekněte, v čem, na co sledujete z toho taky, co vás z toho baví a podobně. Tak a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa, příště už zase snad něco kosmetického. Mějte se hezky a zatím ahoj!